Získáš bonus k rychlosti pohybu ve výši 1,5 násobku svého zrychlení schopností. To nezní úplně blbě. Goated. Tak jo, pojedeme hodně CDR a uvidíme. Mám stavět supporty temy nebo Rakan Pike? Asi pokud OK, už to hraje na mě. Jdeme zkusit toho Rakančiska. Oh, fuck. Můžeme jít hrát tady nahoru? Mm-hmm. Jako já mu nedávám damage, no. Je to dost na tobě. Hehe. Ty netaj mi hostý vomáčky, ale... Už tam nebyla. Nebo byla? Jo, byla, aha. Rutnul jsem ho? Jo, já jsem se nakoukal, pardon. Má další root? Nemají okay, beru bomáčku. Haha, uhoz! Uhoz ty ňupe! Ne, on nás chce odpálit! Dobrý, easy. Good job. Mám maxovat Qčko nebo Včko? Okej, okay, Darius a Trundle, jo? Darius má 200 ability haste do Qčka a Trundle taky. Takže to musíme hrát velmi pomalu a chytře. Okolo toho crowd controlu. Já zkusím spíš shieldovat tebe, protože já mám movement speed. Já mám 500 movement speed. Já mám runy na to, teda augment. Takže já to zkusím uběhat okolo té fontány. Aha. OK, chytám ho. Budu mít spell shield pro tebe. OK, máš ho, pozor, bude mít kvěčko. Nice, minus. Kvído, nice, good job. Krvavý dar nezní úplně blbě, ale dračí srdce jakhle v early game asi bude lepší, co? Já to vemu. Yes, teď zkusíme tahat z augmentu další ty draky. Dostaneme souly. A pač to i pro mě, nebo já je nemusím brát? Já myslím, že je musím brát já, ne? Jak to je? O vážnosti. A to tady hraju s těma cooldownama. Okej, mám ho. Nice, good job. Teď pozor akorát, musíme hrát Kit Karole. Beru jednu, nechávám ti dvě. No, bude respawnovat, s ním asi nic neuděláme. Kytka nahoře hnedka. Nese mu jednu. Jo. Já jsem je nechytil oba asi. Na to asi nemáme damage. Jsme potřebovali oba i ten kruh, no. Jsme se pak debilně splitnuli. Škoda. Já s tím itemem, který mám, že jo, jsem prostě fakt support teďka. Maska nedává CDR, já přemýšlím, jestli nemám hrát nějaký prostě heavy CDR. A já pojedu prvně Leandry. Já jsem měl jít spíš Blackfire Torch, co? A ono už je to možná nerfnutý. Jdem nebo ne? Čekáme prvně podle mě na můj spell nějaký. Tak já jdu s tebou. Já tě odpálím. Já se nemůžu hýbat. Já se nemůžu nějak hýbat. Ty tady nahoře. Okej. A nevajbuje, no.
Kámo, a to mi splejnul, kdybych si z těho rád spell shield na tu kotvu, tak je zabiju oba dva. Tvoje, že bych zdal restart? Když já mám dost CDR, já zkusím rollnout. To já nebo můžu vzít pomstu, no. Zóny ukup, ne, potřebuju buď další prismatický item, anebo potřebuju a Morello. Game, disengage. Nemám jak to musit být. A už nemá ultinu, jdu dolů. Já to nenakliknul. Můžeme zkusit toho Svejna. Máme malý damage, hlavně ho stejně odultit než zebneš. Kytka. Mně dojde mana asi. Okej, okay. Just nemáme tady problém. Ha! Vengeance! Nice. Vengeance! Pokud si nepřítel během souvislého působení vážných ran vylečí více než 80% maximálního zdraví, dojde k zvýšení po healingu. Okej, okay, Morello vezmem. A nebo počkej, máme ještě... Ten Chemtech Putrefier není lepší, že? Ako dává CDR víc. A už mám CDR dost asi. A už další nepotřebuju, podle mě. A Kessadin a jede full damage. Oba dva. Já. Já že učí enemy chin. Já nepoznám jejich džina od našeho, no. Teda od toho NPCčka. Takže mě teďka odultil třeba ten džin a vůbec nevím jak. Ha! No lol, nám to vyhrál ten džin teď. Já jsem pochytal celou tu ultimátku. 4183 damage jenom na džina. Mě hlavně zajímalo, podle čeho se vybírá ten džin, koho ultí. Za další CDR. Jsem zkusil jednou rolnout, jestli tam nebude soula nějaká, ale nebyla. Jo, oba dva full damage, takže můžeme burstnout cokoliv, co vidíme. Co trefím snarem? Ježíš, zase ten pojebaný džin, vole. Pomalu. Dobrý. Tři vteřiny. Nice. Nahoru. Bium. Nice, good job. Kovadlina Gamba. Blia, davaj! Co to je? Získáš 1000 zlaťáků, spektrální kovadliny stojí o 1000 zlaťáků méně a spektrální předměty, které od této chvíle získáš, mají při odprodej o 500 nižší hodnotu. I buy this shit! A jedem, spektrální Gamba! Rakan Pike. Má... Jdem. Divnej. Co jde ještě pro kytí mi ti květináč? Nemá Ečko. Tenhle hňup. Zamrazím ho. To je crowd control, panečku, co? Au. Cink. Oh! Bčko. Kytíčka. Ty nevytahuj mi ho furt z té vomáčky, ale... Však tam furt je? Dobrý, good job. Ok, mně chybí 250 goldů. Ale já možná můžu prodat boty a koupit další spektrální předmět, protože mám dost movement speedu. A když to se vyplatí, asi nechat spíš tohle, ne? Bych musel prodat boty i tady tohleto.
Jo, to ještě počkám jedno kolo raději. Jsme první, zatím můžeme. Darius a ten. Darius docela ten... Oba dva docela vydržej, ale Trundle má mířidla, opatrně. Cokoliv Volcap nemusíme zabít, jo? Budu hrát Spell Shield přes tebe. Jdu na pomoc. Seberu kytí mi ti květináč. Jo, jo. Zhebni! Nice, good job! Ulomek síle schopností a podle mě tady nic rozumnějšího být nemůže, takže si to asi nechám. Síla entropiku nebo krutost? Krutost bude asi nejvíc. Jo, Singe 4 AP, má i nějaký HP itemy, zase musíme to hrát pomalu. No dobře, tak do nich možná hrajeme rychleji. Čekám na CDR. Ok, to nebylo úplně bad. Pozor, hraju s tebou přes zeď. Pojď si proštít. Klidně ho odpálíme do prdele. Yeah, sorry. Ok, já to zkouším to hrát s něma. Dávám snare, double snare. Vteřina cooldown. Dávám spell shield na sebe teď, ale. Yeah. Já mám furt gargoyle. Ok, nice, pozor, bude resetovat. Nice, tohle bylo huge. Máš docela sustain, co to máš ty vole? Jo, větší healing, vole. Ok, já budu další prismatický. Po použití schopnosti resetuješ svůj časovač útoku na dobu několika dalších útoků. Jdeme k ničemu. Blesková nádrž, taky nepotřebuju. Gargoyle by mohl být fajn, ale máme roll, tak ho použijem. Medailonek vypadá, že docela fajn. To dobrý. Vezmu tohle, jdu tě healovat. Tohle má 100% AP, přepočet dávám ti štít za letr, abys neumíral. Oni jsou všichni tanky, ne? Co zbyly docela? Takže zabijá kobru. Ale jak jsem malinký s těma čepičkama. Au, mám CC. Nemám CC. Nemáš CC, žádný CC neexistuje. Mium. Jsi mě tady nechal, brácho, já na tebe naportil. Já už jdu. Já to nedočnul. Yeah! Já to mysnu. Bum. Nice. To je silný jak svině a tohle kombo, ty vole. Teďka do těch tanků, no. Mám nechat asi... Já mám možná Eldra už? Nemám ještě. Mám něco měnit? Nějaký item? Podle mě jako všechno potřebujem z těchto itemů. Leandry prodávat nemůžu, že jo? Možná Everfrost, ale ten mi zase scaluje skrutostí. Za mě kupuju staty prostě jenom. Nice set, to se bude hodit. Jo, ne na nás ale. Proč nečísuje Magor? Počkej, já si vezmu kytku a necím u tebe. Jo. Běžím nahoru. Neběžím nikam. Pojď si proštít. Já jdu za tebou. Dá? Cíže? Hraju ho. Stay play. Okay, nice, good job. Vidím. Počnu. Mrtvej. Nice, good job. Nice. Ty vole, to fungovalo hezky tohle. No, ale na začátku to bylo peklo.
Já jsem nedal vůbec žádný damage. Jsem malý člobrdíček. Jo jo, trvalo to, než jsme skalnuli, ale nakonec jako docela randál. A teda ten a ta gamba je dobrá jak svině, ten augment. Teleportovat se k němu moc nechceš. No právě, že to bylo úplně free, já tam naskočím, že jo. Dám mu spell shield. Teď s tím movement speedem mě stejně nikdo nemohl čísnout. Já jsem měl 800 movement speed a byl jsem malinký. To jsem tam vždycky skočil, když jsem měl cooldown na Everfrost, dal jsem Everfrost a když na něj portíš, tak mu to dává štít za 1500, že jo.